mě se nejvíc těšil asi vítěz. No, asi jo. Těšil se na NHL, kolik nám říkal, že nás porazí. Hrajem hodně PlayStation, takže jsem se těšil, a protože doma nemůže prejít. Má to zakázání. Má to zakázání od přítelky, no. Jo, tak ale, tady dobrý, no. Tak vítěz určitě ne. Vítěz ne, a ty taky určitě. Já ne. Já vyhrávám. No, já začínám teprve NHL kariéru. Tak to je 100%. Dominik Holec. To je na 100%, to je protože jasný, ten jo. Dojedu z tréninku tady na hotel a už tam má fotku. Já si tu fotku vyžádám, no, hnedka. Podle mě se až speciálně neupravuje, ale myslím, že má fotek asi jako nejvíc. No. Hanci, Pany, Hatchis. Já nevím, mě poslali dopředu jako nováček, jo. Julda asi. Asi Julda. Ten, co řekne, tak to bývá většinou vtipný. Ne, on to dělá tak přirozeně, jako, takže že to nejsou ani vtipy, ale má jako reakce vtipný. Takže asi Julda, no. Nevím, my jsme poslední skoro, takže nevíme. My přicházíme spolu na konec. Na minutu přesně, no. Tam vždycky, myslím, pošlem palačinky a jsem toho nejvíc. Já se dávám proteinové palačinky s jogurtem. Kaspiho jar si nadává největší porce podle mě, ale nikdy to nedojí. Ale on dává si největší. Starý Adam mi občas brečí na pokoji. No, ne, tam se stýská všem, co moje přítelky nebo manželky. Šulo, ten umí asi 4 jazyky, ty jo. Šulo, no, ten mluví s menším, mluví normálně bulharsky nebo jak. Italsky, no. Anglicky, no, šulo. Viděl jsem nějaký videa ze svatby, právě Šula, asi Šulo. Když jsem nebyl na žádné akci, tak tam se dost narozvím. Šulo, určitě. Podle mě. To jsou procentně. Šulo, já mám furt něco řve. Je hrozně hlasitý. No, vítěz je tam často jako brzo. Hraje si jako na profíka. No. No, ale jen tak tam sedí, ale jako je tam. Tak to si nevíte vidět, ale jako. To ty celkem, no. Ne, jaká jezdím 20 minut před zrazem. Jezdím 20 minut, já mám dálku na trénink, takže jezdím brzo, protože jsou zácpy. Ale jezdím tak 15 minut, 20 na snídaně, no. Asi dáně, ne? Ne, tak on to dopiluje ještě, přišel do města velký. No, tohle moci, to k nám ještě nedošlo na nějaký to. Asi sak s Judou. Ty poslouchaj takový ty starý, jako hodně český písničky, tak to už asi jako, to je špatný, no. Jako jednou za čas, jo, ale to poslouchaj furt. Třeba teď na narozenin moje mi ugriloval Krejda, takže Krejdu řeknu. Krejda umí vařit, bylo to dobrý. Griloval masa, udělal salát, nějakou pomazánku tam měl, avokádo, co to bylo, dobrý to bylo. Ještě tam byl Minči, tak jsme si tam dali oběd a snědli jsme to v podstatě celý, že dobrý. Ještě pohodlí takhle, jo. Ještě počkej, ještě to. Dobrý. Tu dáme jenom takhle fotku, víš, ještě dobrý. Ještě to se nám napřed. Takže jeho samotnýho? Jo. A poradček, co to je? My jsme věděli, kde byla.